Tak jo, pojďme rovnou na věc. Dnešní rozbor nám krásně ukáže, jak neuvěřitelně se moderní meteostanice v posledních letech posunuly dopředu. Už dávno totiž nejde jen o to, abychom ráno zjistili, jestli si máme vzít deštník nebo spíš teplou bundu. Kdepak? Dnešní přístroje jsou v podstatě plnohodnotné a komplexní nástroje pro chytrou domácnost. Shromažďují, analyzují a rovnou i online sdílejí naprosto obrovské množství dat o našem okolí. Abychom v tom měli jasno, tady je rychlý plán dnešního dílu. Mrkneme na éru moderních meteostanic, probereme samotný hardware se senzorem 7 v 1, proškoumáme chytrý softwarový ekosystém, podíváme se na reálná data uživatelů a nakonec si to všechno shrneme a vyneseme verdikt. Část první. Éra moderních meteostanic a proč vlastně potřebujeme tak přesná data. Takže proč je vůbec přesné sledování počasí v dnešní době tak naprosto klíčové? Pro vášnivé zahrádkáře je třeba taková znalost přesného úhrnu srážek a vlhkosti půdy naprosto zásadní pro péči o úrodu. No a lidé citliví na změny tlaků zase nutně potřebují data v reálném čase, aby dokázali včas předvídat blížící se migrénu. Nabízí se tak zcela legitimní otázka, jaký je vlastně ten skutečný primární účel moderní meteostanice v dnešní digitální době. Takovéto klasické vyhlížení z okna jako nějaký starý námořník před blížící se bouři, to už je dávno pryč. Tím hlavním cílem je dnes zkrátka bezproblémová integrace přesných, lokálně měřených dat rovnou do širšího systému domácnosti. A to nám z pohodlí domova umožňuje předvídat změny mnohem dříve, než reálně nastanou. Přesouváme se k hardwaru, konkrétně k senzoru 7 v 1, který slibuje švýcarskou přesnost. Zařízení, na které se dnes podíváme zblízka, nese značku Sensor. Pro zajímavost, tahle společnost vznikla v Japonsku už v roce 1969 a její název v překladu velmi poeticky znamená 1000 srdcí. A právě s podobným důrazem na detaily je navržen i samotný základ celého měřícího systému, tento robustní bezdrátový senzor. Uvnitř totiž najdeme špičková švýcarská čidla od značky Sensirion. Ta bez jakékoliv nadsázky zajišťují doslova laboratorní přesnost měření i v naprosto běžných domácích podmínkách. Za zmínku ale rozhodně stojí i bezdrátový dosah. Komunikace mezi tímto venkovním čidlem, které mimochodem pohání úplně klasické tužkové baterie a hlavní přijímací jednotkou totiž funguje stabilně až na vzdálenost neuvěřitelných 150 metrů. Nyní, co je na tomto přehledu opravdu nejzajímavější, je samotný rozsah a neuvěřitelná hloubka měření. Jeden jediný elegantní venkovní modul totiž zvládá zaznamenat hned 7 naprosto odlišných metrik. Máme tu teplotu vzduchu, a to od extrémních mrazů -40 až po afrických plus 60 stupňů Celsia. Dále samozřejmě měří relativní vlhkost, aktuální rychlost a směr větru, přesný úhrn dešťových srážek, barometrický tlak a co je dnes u moderních staveb stále důležitější, je také měření UV indexu a celkové intenzity světla. Získáme tak naprosto ucelený obrázek o venkovních podmínkách z jednoho jediného zařízení. Část třetí. Softwarový ekosystém a tolik důležité propojení se světem. Je jasné, že sbírat všechna tahle komplexní data venku by nemělo nejmenší smysl bez pořádné vnitřní jednotky a kvalitního softwarového ekosystému. Skutečným mozkem celé operace je tahle hlavní pokojová stanice. Ta na první pohled zaujme velkým bezmála 6palcovým True Black LCD displejem. Jas si můžete plně přizpůsobit, takže se displej skvěle a pohodlně čte jak na ostrém slunci, tak i hluboko v noci. Zařízení ale nezobrazuje jen nějaká strohá čísla. Poskytuje komplexní předpověď počasí na 12 až 24 hodin dopředu. Zásadní nadstavbou jsou ale libovolně nastavitelné výstrahy pro extrémní počasí, třeba když přijdou nebezpečné porivy větru nebo přívalové srážky. A pro opravdu rozsáhlé pozemky se navíc nabízí možnost připojit do systému až 3 další externí senzory. A tohle briliantně ilustruje tu obrovskou sílu moderního propojení se zbytkem světa. Získaná data už rozhodně nezůstávají izolovaná jen na displeji někde v obývacím pokoji. Veškeré naměřené hodnoty se totiž přes zabudovanou Wi-Fi neustále automaticky odesílají na globální veřejné platformy, jako je třeba Weather Underground nebo Weather Cloud. K těm nejpřesnějším datům přímo z vaší zahrady se tak dostanete z jakéhokoliv chytrého telefonu, ať už jste naprosto kdekoliv na planetě. Navíc se v komunitě často a hodně hlasitě chválí spolehlivé propojení s populární českou aplikací Počasí Meteo. To celkové využití posouvá na úplně novou úroveň. Plynule přejdeme k části čtvrté, reálné zkušenosti uživatelů a objektivní analýza dat.
Tak teorie máme za sebou a je na čase přejít k reálným zkušenostem a tvrdým datům z nákupních platform. Tento přístup nám totiž zaručí nestranný obraz o tom, jak se zařízení reálně chová při každodenním provozu. Podívejte se na tohle jednoznačné a velmi silné číslo. Celých 100% stávajících majitelů by tento konkrétní produkt bez mrknutí oka doporučilo dalším zájemcům o chytrou domácnost. Tomu mimochodem perfektně sekunduje i průměrné celkové hodnocení 4,8 z 5 možných hvězdiček. Tato data jasně odrážejí velkou spokojenost s přesností měření, perfektními pozorovacími úhly displeje a taky s naprosto skvělou možností manuální kalibrace čidel, abyste dosáhli absolutní bodové přesnosti. Stejně důležitý, neli v konečném důsledku mnohem důležitější ukazatel kvality, je tahle nekompromisní hodnota. Míra reklamovanosti u těch největších prodejců totiž činí naprosto zanedbatelných 0,32%. A to se bavíme o mnoha stovkách prodaných kusů. Jedná se zkrátka o masivní a nevyvratitelný důkaz o špičkové konstrukční kvalitě a opravdu dlouhodobé spolehlivosti. Zákaznická data mluví naprosto jasně. Ta použitá technika uvnitř jednoduše funguje dlouhá léta přesně tak, jak byla inženýry navržena. Abychom ale u naší analýzy zachovali naprostou objektivitu, musíme si samozřejmě férově porovnat i ty občasné výtky vůči jinak nesporným kladům. Na jedné straně si běžní uživatelé masivně pochvalují ohromně stabilní spojení a výborný průnik bezdrátového signálu, a to i přes několik silných zdí rodinného domu. Na té druhé straně se ale najdou i menší mouchy. Zmiňuje se třeba to, že chybí přímo nativní mobilní aplikace od senzoru, takže se musíte plně spoléhat na platformy třetích stran. Sem tam se objevily i počáteční komplikace při nastavování Wi-Fi sítě přes rozhraní VS-Link. A někteří majitelé také upozorňují na mírně vratké uchycení hlavní zobrazovací jednotky ve chvíli, kdy si ji chcete namontovat přímo na zeď. Takže ten klíčový bod je konečně před námi. Část 5. Shrnutí a konečný verdikt. Vyplatí se tahle investice? Když si to všechno projdeme a sečteme, špičkové hardwarové vybavení, obrovské softwarové možnosti sdílení dat i poctivou zpětnou vazbu od uživatelů, vychází nám z toho opravdu velice praktická a elegantně zpracovaná meteostanice. Do běžné domácnosti suverénně přináší naprosto profesionální úroveň sledování a ukládání dat o počasí. Co je ale obrovským argumentem pro pořízení, je současná tržní situace. Zařízení se totiž v rámci probíhajících slevových akcí dá pořídit za velmi lákavých 2399 českých korun. Stačí uplatnit promokód ALZA25, což představuje masivní 25% úsporu oproti běžné ceně. Za tuhle sníženou částku jde bez pochyby o mimořádně atraktivní volbu. Na úplný závěr tu máme prostor pro jednu malou, ale docela provokativní otázku do diskuze. Jaký konkrétní meteorologický údaj, ať už jde o extrémní teploty, náhlou rychlost větru, prudké změny tlaku nebo třeba nečekané srážky, je podle vás naprosto nejdůležitější pro každodenní bezpečný chod a plánování v domácnosti? Budeme moc rádi, když se o všechny své názory a osobní zkušenosti podělíte dole v sekci komentářů. A pokud pro vás byl dnešní rozbor a vhled do světa chytrých meteostanic přínosný, určitě tam rovnou zanechte like a přihlašte se k odběru. Pravidelný přísun dalších obsahově nabitých videí je na cestě a my si vaší podpory nesmírně ceníme.